všechny. V dnešním videonávodu si uháčkujeme naprosto jednoduchou háčkovanou sukni pro dámy. Je to takový jakoby pouzdrový typ. Na délku, včetně lemu, má nějakých 39 cm, je spíš taková ta kratší, ale samozřejmě si můžete uháčkovat delší. Na tuhletu sukinku padly tři klubíčka téhleté příze Himalaya Everyday Viking. Everyday Viking je 100% antipilingový akryl. Tohle konkrétně barvička 7528. A tady tohletou klubičku ve 100 gramech je 250 metrů. Tady to je 100 gramů 250 metrů. Celou sukni jsem háčkovala háčkem číslo 5. Sukně je háčkovaná od pletené gumy, to je takový speciální materiál, to znamená, je to takový jakoby pevnější uplet, není to prosím vás žabková guma, takže je potřeba se tomu přizpůsobit. V té černé vím, že to není úplně vidět, ale je to prostě taková guma pletená. Zakoupeno na www.bubulakovo.cz. Já vám dám odkaz tady na tuhletu gumu pod tohleto video, to znamená, stačí rozkliknout text dole a budete to mít. Vzorek jsou naprosto jednoduché dlouhé sloupky reliéfní kombinované s dlouhými sloupky a potom ke konci jsem vlastně střídala polodlouhé reliéfní a krátké reliéfní, protože jinak by se vám to ohrnovalo směrem nahoru, ale to si ukážeme ve videu. No, je to poměrně rychlý projekt, je ta sukinka poměrně hodně teplá a co se týče šířky, tu jsem vám ještě nezměřila, ta sukinka má na šířku nějakých 51 cm, to znamená na boky 51 cm, ale ona se hrozně moc natáhne. Takže já bych řekla, že spíš než velikost 42, bych řekla, že to je spíš taková velikost 42 plus nebo skoro 44. Takže samozřejmě čím více vám to natáhne nahoru, tím víc vám to půjde nahoru tady tenhle ten lem. To znamená, když půjdu do šířky, tak se mi to zkrátí, tak je potřeba si tu sukinku uháčkovat případně delší. Já jsem háčkovala na výšku postavy 168 cm. Takže jenom abyste věděli, jak to asi pravděpodobně by mohlo vypadat. Celý psaný návod na www.krampolinka.cz, zase pod videem najdete odkaz, stačí rozkliknout. A tuhle tu přízi Everyday Viking zakoupíte na www.primaprize.cz v několika kombinacích a barvách. No a my se pustíme do práce, ať to letos ještě unosíme. Pro začátek sukinky si ustříhneme z gumu, trochu třepí, tady tuhle tu pletenou pevnou gumu v délce, tak aby vám to trochu pružilo kolem pasu. Já na svoji délku mám nějaký, nebo obvod pasu mám nějakých 82 cm délky, ale budu používat jenom 80, protože ty 2 cm potom budou tvořit to založení. To znamená, centimetr na každé straně té gumy si nechám, abych pak byla schopna tu gumu sešít. Důležité je, aby ta vaše guma měla tady tyhle ty speciální obloučky. Když to natáhnete, tak vidíte takové jakoby obloučky, za které my budeme háčkovat. Pokud byste měli tutu pásek, tak tyhle ty nitky jsou příliš tenké a pro dospěláckou velikost tento tu pásek vám tu sukinku takzvaně neudrží. Já beru háček číslo 5, nachystám si volný konec příze, nachystám si cca ten centimetr, to znamená pár obloučků, tak aby se mi to dobře dělalo a prostrčím háček tím obloukem. Tady vlastně vidíte ten oblouček, takže já budu prostrkávat háček tím obloučkem, tak abych mohla vlastně háčkovat do toho oblouku, že prostrčím, protáhnu přízi a uháčkuju dvě řetízková oka. Jeden oblouk přeskočím, jsem se trefila, že ještě jednou to udělám. Tak, kdybych se mohla trefit, takže do oblouku, dvě řetízková oka. A natáhnu si ten oblouk a vidíte, že ten jeden oblouk já přeskočím a do toho následujícího s nahozením vedu háček a uháčkuju do toho místa dva dlouhé sloupky. Takže jeden, druhý. Opět jeden oblouk přeskočím a do toho následujícího vedu háček a uháčkuju jeden dlouhý sloupek. Nahodím, oblouk přeskočím a do následujícího vedu háček a uháčkuju dva dlouhé sloupky do jednoho obloučku. Lepší za ten oblouček než za tu nitku, která ty obloučky spojuje, přece je tady jenom nějaká jistota, že by vám to mělo víc vydržet. A zase nahodím, oblouk přeskočím a do následujícího vedu háček a uháčkuju dlouhý sloupek. A do toho následujícího oblouk opět vedu háček a uháčkuju dva. Takže tímhle způsobem my háčkujeme a obháčkujeme tu gumu. A tím pádem my založíme řadu přímo v té gumě, a tu první řadu té naší sukinky.
Úskalí tady tohohle procesu jsou takové, že tu gumu budete mít buď příliš dlouhou, to znamená, bude příliš volná, tím pádem díky tomuhle přidávání budete mít spoustu sloupků a bude vám ta sukně velká. A druhé úskalí zase naopak, že tu sukni dáte příliš úzkou, to znamená, bude vám šíleně pružit, ustříhnete ji krátkou, tak vám tohleto schéma na háčkování stačit nebude a bude vám ta sukně malá. Takže je potřeba opravdu to šmiknout zodpovědně, buď podle nějaké sukně, kterou máte, anebo si prostě přiměříte k pasu a prostě vyzkoušíte, jestli vám to sedí, aby to nebylo opravdu jenom tak jakoby přiložené, ale aby tam byla nějaká vůle té gumy, aby to mělo nějaký efekt a zase aby nebyla úplně napnutá k prasknutí. Takže taková nějaká střední cesta. Ten vzorek je pružný, nebo ten vzorek, který budeme háčkovat, je pružný, takže on se krapec stáhne. Takže tam se nemusíte bát, že by to byl nějaký problém úplně co se týče plandavosti, to asi ne. Ale může se stát, že prostě to třeba netrefíte a místo velikosti 38 skončíte na 42, protože prostě dáte blbě gumu a to už se s tím potom nedá nic moc dělat. Co se týče i jakoby těch sloupků, já samozřejmě nemůžu tušit, na jakou velikost centimetrů v pase budete háčkovat, takže já vlastně v celém návodu ani neuvádím počet sloupků. Je to spíš takový jakoby návod, tak jakmile ustřihnete gumu, tak potom už jenom háčkujete směrem dolů, od pasu dolů, v potřebné délce a potřebném počtu ok. Já teda nepředpokládám, že by někdo potřeboval rozšiřovat. Kdyby ano, tak bohužel v tomhletom návodu já jsem ani jednou rozšiřovat nebudu. Prostě jedu od toho pasu až dolů, tak aby to byla ta sukně taková ta úzká, že to potom bude vypadat takovým žrabovaným úzkým, řekněme, pouzdrovým způsobem. Takže takhle vypadá jakoby ta první řada, háčkujeme pěkně do konce a my se potkáme na konci téhleté řady, aby jsme si ukázali, jak se připojit do té další, abychom se vlastně napojili na vzor a ukážeme si, jak se bude háčkovat ten vzor. Takže zatím ať se vám daří a potkáme se za chvilku. Jakmile doháčkujeme nakonec, nebudeme háčkovat do konce gumy, protože tady tenhle ten kousek si musíme nechat na zapošití, takže potřeba s tím počítat. Gumu si ale narovnáme s tou naši předpřipravenou řadou a připojíme se s tím protilehlým koncem. Stejně i tak na protilehlém konci si necháváme krapet volného místa na zapošití, to znamená neháčkujeme hnedka od kraje. Co se týče háčkování dále v řadách, budeme se připojovat přímo vlastně do toho daného vzoru. To znamená, nahodíme háček, vlastně my jsme teďka háčkovali klasické dlouhé sloupky a v téhle řadě my budeme háčkovat dlouhý sloupek a reliéfní. Budeme začínat dlouhým sloupkem mezi náhradu a první sloupek. Budeme háčkovat první dlouhý sloupek. Nahodíme a od dalšího místa už ale háčkujeme reliéf. Díky tomu se nám vlastně spojí tady tyhle ty dvě strany toho našeho pasu. Dále háčkujeme dlouhý sloupek do klasického dlouhého sloupku a opět reliéfní sloupek. Tady největší úskalí u tohoto vzoru je, že budete háčkovat dvakrát do stejného místa. Takže opravdu je potřeba se vždycky podívat, kde už mám dlouhý sloupek uháčkovaný, to je tady tenhle ten sloupek, tak kolem něho ne. Ale až kolem toho souseda budu háčkovat reliéfní sloupek. Pro dlouhý sloupek nahodíme, háček vedeme do očka, ujistíme se, že tam nic jiného není než ten jeden dlouhý sloupek a pro reliéf nahodím, háček vedem před sloupkem za sloupkem, vytáhneme přízi na háček, zpracujeme první, druhou půlku dlouhého sloupku. Ono to nevypadá, ale v té další řadě se nám to začne jakoby zvedat, to znamená, že ty reliéfní sloupky budou vystupovat do popředí a budou právě dělat ten vzor toho žrabování. Takže střídáme opravdu dlouhý sloupek a reliéfní. Takže reliéfní zepředu dozadu, vidíte, že mám sloupek v přední části, vytáhnu, uháčkuju přední reliéfní dlouhý sloupek. Když po něm přejedete, on vystoupí. Ten dlouhý sloupek háčkujeme do sousedního sloupku a je to klasický dlouhý sloupek. Takže přední reliéfní a klasické dlouhé. A to je v podstatě konec téhleté řady je nesmírně důležitý. Musíte se přesvědčit, že nemáte gumu nikde přetočenou, protože jakmile se už teď spojíme, tak už to nepůjde spravit, takže si narovnat gumu, tak abyste to měli v pořádku. Jakmile dojedeme na konec řady, ještě se také zkontrolujeme, jestli jsme třeba někde omylem nerozháčkovali, protože v okamžiku, kdybyste teď omylem rozháčkovali, pak už se to taky docela špatně dá spravovat. Ono by se to dalo zháčkovat, ale ve vzoru by to bylo vidět, takže je potřeba opravdu zkontrolovat, že má každý sloupek jenom jeden svůj sloupek, že prostě nemá
mám jeden omylem rozháčkovaný. Takže tohle, jakmile máte zkontrolováno, máte narovnanou gumu, tak pokračujeme v háčkování. To znamená, já jsem skončila reliéfním sloupkem. Do toho prvního dlouhého sloupku háčkuju dlouhý sloupek a pokračuju v těch reliéfech. To znamená, před a za sloupkem vyjede mi háček, u háčku přední reliéfní dlouhý, nahodím a do následujícího, vidíte, on je takový upozaděný, tak do toho očka vedu háček a u háčku dlouhý sloupek. Takže ještě jednou. Nahodím před sloupkem za sloupkem, to je ten vystouplý, vytáhnu přízi, uháčkuju přední reliéfní dlouhý sloupek, nahodím, háček vedu do očka a opět uháčku dlouhý sloupek. Takže tohle je kompletně náš vzor, ať se vám hezky daří, bude to vlastně dělat takové prodloužené žrabování, ať se vám hezky daří, no a my se potkáme ve fázi olemu. Já jsem zpátky z háčkování naší sukinky. Já to tady jenom přeměřím, protože pro mě, já bych chtěla spíš takovou kratší a ještě budeme dělat olem, takže pro mě už to bude stačit. Já mám teď momentálně na délku nějakých 32 cm. Vidíte, že se ten okraj takhle jakoby kroutí nahoru, což budeme teďka řešit, abychom to nějakým způsobem srovnali. Pokud potřebujete delší délku, háčkujte dál a potom vlastně dělejte to, co budeme dělat my teďka. Tady tohle je třetí klubičko, to znamená, zatím jsem spotřebovala 2,5 klubička na tady tuhleto sukni. On ten vzorek poměrně je takový hodně hutný a hodně žere toho materiálu, takže proto. Tak, co se týče toho dalšího háčkování, jakmile jsme doháčkovali vlastně do toho švu, tady vidíte šev, to znamená, když to vezmu prodloužení, tak jsme doháčkovali sloupek a my se teďka podíváme na to, jak vlastně narovnat tady tu ohrnovací část. Protože háčkujeme dokola, budeme dále pokračovat v háčkování dokola, akorát, že z dlouhých sloupků uděláme polodlouhé a už nebudeme háčkovat dlouhý do dlouhého, ale změníme to na přední zadní reliéfní sloupek. Pro přední zadní reliéfní polodlouhý sloupek nejdříve nahodím, háček vedu kolem sloupku, to je furt stejné, protáhnu přízi, ale teď je změna, všechny tři nitky zháčkuji na jednou do jednoho oka, nahodím a teď pozor pro zadní, ten jsme nedělali, háček vedu ze zadu dopředu, ze předu dozadu kolem celého sloupku, kontrola mám ho v zadní části, protáhnu přízi zase do zadní části, to bývá trošičku horší, a s nahozením z háčku do reliéfu. Nahodím a háčkuju přední polodlouhý reliéfní sloupek, nahodím, háčkuju zadní. Co se týče toho zadního, tam mi teda osobně pomáhá to, že si to trošičku přidržím palcem. Vidíte, že to jakoby přidržím tu přízi, aby mi to neklouzlo a pěkně jsem si vlastně dělala tím háčkem vzadu, co potřebuju, takže si to hezky vytáhnu, furt to držím a až pak to s nahozením z háčků dohromady. Přijde mi to takové, řekněme, šikovnější, taková malinkatá vychytávka, doufám, že se vám bude líbit a mě to prostě takhle jakoby vyhovuje. Ty zadní reliéfní sloupky jsou takové potvůrky klouzavější. A my budeme háčkovat jenom jednu řadu tady těch polodlouhých sloupků, je to z toho důvodu, že pak budeme přecházet na krátké, tak aby to nebyl takový šok, když to tak řeknu, pro ten materiál a pro tu sukinku. Takže přední, zadní reliéfní polodlouhý sloupek. No a my se potkáme na konci řady, právě aby jsme si ukázali, jak budeme potom háčkovat ty krátké reliéfní sloupky. Tak, ono se to teďka ještě asi ne, ale za chvilku se to začne narovnávat, to znamená, tohle je to překroucení a tohle už jsou ty přední zadní reliéfní sloupky. Jakmile dojdeme na konec řady, tady vidíte vlastně rozdíl mezi tím, když se háčkoval dlouhý sloupek do sloupku a tady je vlastně takové jakoby přehranění, to znamená, že tady jsme háčkovali první zadní reliéfní sloupek. Já si to ještě o jedno pádnu, aby jsme to měli stejně. V téhle řadě budeme, nebo si ukážeme, jak se bude háčkovat přední, ale krátký reliéfní. To znamená stejně jako tak, ale bez nahození. Provlečem před a za sloupkem. Sloupek máme na háčku, vidíte, že nahozeno nemám. Protáhnu přízi na háček a s nahozením zpracuju. Tohle je přední reliéfní krátký sloupek. Pro ten zadní zase si chytnu palcem tu nitku, protáhnu kolem sloupku, který tam mám. To je ten polodlouhý, teď to půjde ještě dobře. Protáhnu do zadní strany, dvě nitky na háčku, s nahozením zpracuju. Takže pro přední vedu háček před a za sloupcem, vytáhnu přízi dopředu, u háčku krátký sloupek. Pro zadní háček vedu ze zadu dopředu, ze předu do zadu, sloupek mám v zadní části, vytáhnu přízi do zadní části a s nahozením zpracuju krátký sloupek.
U těch dalších řad to půjde krapet hůř, protože dělat krátký a přední a zadní reliéfní sloupek kolem těch původních krátkých jde trošku hůř, ale zkuste vydržet, protože díky tomu vlastně my zlomíme, jak jsem říkala, ten okraj a aniž by to rozhodilo nějakým způsobem ten vzorek, tak budeme vlastně pokračovat v tom žrabování, v tom žrabovaném vzorku, ale budeme přetáčet ten točivý moment jakoby dorovna. Takže proto je to důležité, abyste vydrželi. Počet řad samozřejmě záleží na vás. Já jsem původně chtěla tady k tomuhle udělat nějaký ozdobnější lem, ale díky tady tomu žrabování si myslím, že není potřeba. Ta sukně díky vzoru a díky vzorování a tak dále je zdobná sama na sobě, takže si myslím, že už by jakýkoliv další detail by byl spíš na škodu. Kdyby byla hladká, tak asi bych volila nějaký ozdobný okraj, ale tady u tohohle pravděpodobně ne. Takže zkuste háčkovat do potřebné délky. Tady toho potřebujete aspoň, tady těch krátkých sloupků počítám aspoň 5 řad, aby to mělo jakoby ten efekt, který potřebujeme. No a my se potkáme potom v té části těch dokončovacích prací. Takže přední, zadní reliéfní krátký sloupek na lemu, sukínky na spodním lemu, sukínky, no a my se potkáme v té dokončovací fázi. Zatím to vypadá takto. To narovnám. Vidíte, že vlastně vzorek poměrně pokračuje sympaticky dál a už se nám to vlastně přestává kroutit. Jakmile dojedeme na konec řady a máme dostatečně dlouhý lem z krátkých sloupků reliéfních, tak budeme ukončovat. Pro ukončení reliéfních sloupků je to ideálně v tom místě prodloužení toho švu, tady mám šev. Budeme háčkovat pevná oka, to znamená háček vedeme jakoby na reliéfní sloupek, ale protáhnu a bez nahození protáhnu jednou. A to stejné pro zadní reliéfní sloupek, protáhnu a protáhnu a ještě klidně jednou, to znamená klidně na 3 pevná oka, protáhnu, ale končíme ideálně potom v zadní části, takže na 4 pevná oka je to lepší, ono to potom bude víc nebo méně vidět. Vytáhneme přízy, no a máme hotovo a my se můžeme vrhnout tady na sešití tady toho švu. Co se týče zašití švu vlastně na té gumě, ideální je, když si celou tu sukni přehodíte do rubu, znamená prohodíme na rubovou stranu a nachystáme si ten šev. My jsme si tam vlastně nechávali jakoby prostor na to sešití, to znamená, jde o to, aby jsme sešili šev a současně zapravili tady tyhle ty volné roztřepené konečky, to znamená, je potřeba si to případně zastřihnout. Začistit, tak aby se vám to dobře dělalo, pak to budeme ještě tak stejně stříhat až za to zapošití. Já si beru jehlu s velkým ouškem a zkusím nejdřív prošít vlastně ten prostor. To znamená ideálně, když si to dáte tak, abyste vlastně měli, tady tohle je ten rozpareček, abyste ten rozparek měli na sobě a v prodloužení toho rozparku si to třeba nastehovali, pak zakrátili a pak teprve začistovali. To znamená, že v té pro obšívací šestech záleží, kde chcete začít. Já vždycky jakoby se provleču, aby se mi to tady zaháklo, ať se mi to neprovlíká. A je to takový ten klasický entlovací, to znamená, vždycky do toho očka jakoby prostrčím tu jehlu a dělám takové rámečky. Já vím, že my jsme se to učili ve škole, tak já předpokládám, že to je furt stejné. To znamená, jakoby jste entlovali, akorát, že jenom jehlou a nití. A napevno úplně, co to jde, tak vlastně obšíváme tady tu hranu a ty volné roztřepené nitky potom začistíme. Tak, tohle to vlastně potom bude vypadat z té druhé strany a tohle je vlastně část, ten malinkatý rozpareček, který si zašijete vlastně tímhle tím volným koncem. Takže já si myslím, že my se můžeme v téhle z té části spolu rozloučit, já si to tady jdu došít. Já jenom připomínám, že jsme háčkovali z příze Himalaya Everyday Viking, což na tuhletu sukínku padla 3 klubíčka. Gumu jsem koupila na www.bobulakovo.cz. Tady tyhle ty klubíčka zakoupíte na www.primaprize.cz. Je to 100% antiplingový akryl, to znamená, že ta sukně by se používáním neměla ošoupávat, měla by držet tvar, měla by být zahřívací, to znamená, je to 100% akryl, to znamená, že by vás měla hřát. A tohle je konkrétně barvička 705-28, to znamená, pokud chcete pořídit stejnou sukínku s tímhletím vzorováním, tak stačí pořídit Himalaya Everyday Viking. Ať se vám daří, no a u nějakého dalšího projektu se spolu zase potkáme.